I just paint a target on the back of my head? Your head? What about my head? What do you think the over-under on the spot hodnoty akcí? Optimisticky vzato 40 bodů. Minimálně. Jo. Tony, my prostě vyrábíme zbraně. Toby, já nechci, aby za náma dostávali mrtvoly, to je všechno, jasný. Jsme zkrátka kovotepci. Výrobky nesou moje jméno. A to, co tady děláme, chrání.